den, Pavel Hořava, manažer staveb pro ekonomické stavby. Takže vítám vás v dalším díle. My pojedeme tentokrát po stavbách téměř hotových, nejen hotových úplně, na kontrolní dny, předání stavby, servisní prohlídky. V minulosti jste viděli hodně staveb pro sestaveních, což ještě v budoucnu vidíte, tak tento díl bude speciální. Prostě stavby téměř dokončené. Pojďte na to, jedeme. Tento moderní dům jsme postavili klientům ve městě Šumperk na Jesenicku. Terénní úpravy v obci Dolní Studénky, nedaleko Šumperku. Tato stavba je v obci Václavov u Záboru a přijel jsem zkontrolovat dokončovací práce. Kontrola sádrokartonů, maleb a probíhajících obkladů koupelny. Tady máme celkem precizně udělané podbití střechy. Kontrolní prohlídka domu v obci Karlovice na Jesenicku. Jsme v obci Rapotín. Jdeme klientovi předat dům. Další servisní prohlídka na Jesenicku, a to v obci Česká Ves. Tady máme další dům před dokončením v obci Skotnice a tímto se s vámi loučím, těším se na další díly. Nashledanou.